Přátelé, dobrý večer. Stále pokračujeme v naší spolupráci s učiteli a odborníky z Vysočiny. Dnes to bude bohemista a literární historik Jakub Vaníček, který vám poví něco o literatuře 50. let 20. století. Takže příjemné shlédnutí vám přeji. Užijte si to a ponořte se do toho, co nejhlouběji. Milí studenti, byl jsem osloven svými přáteli, abych na tomto místě vám něco řekl k dějinám české literatury druhé poloviny 20. století, případně potom ještě století 21. současnosti. Abychom si mohli načrtnout to, jak se česká literatura vyvíjela, považuji za vhodné, abychom začali někde právě po skončení druhé světové války a v 50. letech, kdy se ustavovaly určité okruhy české literatury, které poté dominovaly v průběhu celého 20. století a vyústily vlastně po roce 1989 do takového scelení a potom do současného stavu. Takže dnešní krátké video bych tedy věnoval 50. letům, případně tomu přelomu 40. a 50. let. Jak asi všichni víme, tak po druhé světové válce byla velmi turbulentní doba, kdy došlo k puči, kdy došlo k vládě, nebo kdy byla nastolena vláda komunistické strany Československa. V kulturním životě došlo k výraznému utužení situace a tady je právě potřeba vnímat určité souvislosti. Zatímco před první světovou válkou tady byl, nebo u nás existoval, dosti rozvětvený proud autorů. Autoři se sdružovali kolem různých skupin a měli své tribuny, své časopisy, svá nakladatelství. Profilovali se buď jako spirituální literáti, nebo naopak avantgardní. Po druhé světové válce tohleto všechno vlastně skončilo jako mávnutím kouzelného proutku a zvláště poté, co k moci nastoupili komunističtí kulturtrégrové, jak se taky někdy říká. V 50. letech se do vedení české kulturní scény dostává Zdeněk Nejedlý se svou doktrínou socialistického realismu. Ten socialistický realismus byl k nám vlastně převeden z prostředí Sovětského svazu a tento socialistický realismus byl zároveň také určen jakoby ta stěžejní kulturní linie, které musí všichni autoři, kteří chtějí publikovat oficiálně, tak které musí vyhovovat. To bylo velmi úzce spojeno s tím, jak v 50. letech také nastoupila vláda tvrdého stalinismu, nejen u nás, ale i ve všech státech, ve všech těch socialistických nebo komunistických satelitech Sovětského svazu. A skoro bychom mohli říci, že všechno oficiální dění v kultuře se najednou zúžilo na takové jedno heslo, budujeme republiku a všichni bychom se do tohoto budování měli zapojit. Tohle to byl obrázek, který by rádi kulturtrégrové udržovali, nicméně v reálné situaci to nebylo zas až tak jednoduché. Velmi rychle se stalo, že kulturní scéna se rozdělila na autory, kteří tento tlak nevydrželi a už někdy na přelomu 40. a 50. let buď uprchli do exilu, případně v tom exilu zůstali, tudíž psali ze zahraničí a mohli si v podstatě psát, co chtěli, nicméně neměli ten přímý kontakt s českým čtenářem. Poté tady byl jakýsi vnitřní exil, ve kterém se schovávali autoři, kteří nechtěli publikovat oficiálně, ale zároveň měli silnou potřebu, tak jak to u umělců dost často bývá, měli silnou potřebu se k dění v kultuře vyjadřovat. No a poté tady byla ta poslední nějaká oficiální část, kterou bychom mohli najít na různých konferencích, na jednom konkrétním zámku v Dobříši, kde se tito umělci scházeli a kde také vznikaly oficiální programové body, podle kterých se měli všichni ostatní orientovat.
V exilu například zmizel český básník, později velmi proslavený, tehdy ještě neúplně známý, Blatný, poté například Milada Součková, Egon Hostovský, spousta básníků duchovního zaměření, takže spirituálních básníků, například Jan Čep, a mohli bychom jich tady ještě vyjmenovat řadu další, to není úplně zas až tak důležité. Proti ním potom byl ten oficiální proud, kde se nastavovala velká témata, jako například kolektivizace venkova, zemědělství, anebo těžký průmysl. Přesně v tom duchu budujeme republiku. Já jsem se rozhodl, že vám tady taky něco, přečtu z té tehdejší literatury, a začal bych asi ukázkou. Je to text z roku 1949, který se jmenuje Stalinův úsměv a napsal ho Michal Sedloň. Na čelné stěně portrét muže visí, díváš se na něj a vidíš, každý ho zná. Má smolné vlasy, chlapsky jemné rysy a v očích ohýnek mu plápolá. A když jsi na pochybách, obracíš se v tu stranu, hledaje bezděky v těch očích odpověď, hvězdná noc stříbří obraz v černém rámu, jenž vystupuje blíž před sněhobílou zeď. Ty oči přivřené jsou z rodu těch, jež vědí, a jitro země svítí mřížkou řas. Ty oči vidí boj a klidně vstříc mu hledí. Stalin se usmívá a úsměv roste v nás. Ten úsměv jistoty, Leninův v dělné třídy, buržům vhání dožil mráz i žár. Úsměv jenž vykvet z hořkých polí bídy, dnes jako vlajku zvedám na stožár. Tak, ale jak jsme říkali, nebyli to pouze budovatelští básníci, vedle nich tu existovalo i několik jiných literátů, kteří psali v podstatě do šuplíku. Jedním z nich mohl být například Egon Bondy, jehož sebrané spisy, jak vidíte, tak vyšly ve třech svazcích, jsou to básnické spisy, můžete se na ně podívat, a já jsem si tady vybral báseň, která je taky věnována Stalinovi, ale jak poznáte, tak její ladění není úplně tak, není takové jako v té básni předchozí. Takže je to kratěvčka básnička, jmenuje se přímo Stalinovi, Josefu Vizarionovičovi Stalinovi. Náš drahý otče a děde, jak pak se ti vede? Záříš nám jak táborák nebo sporák? Než se hodně oslavíš, tak se unavíš. Je to trapná poezie, přímo se nazývá trapná poezie. Egon Bondy si samozřejmě dělal srandu, dělal si legraci tady z těch velkých stalinistických poem a napsal takhle jednoduchý text. Poté tady můžeme ještě přečíst například kousek z Jiřího Koláře, jehož Prometeova játra si můžete pořídit v české knižnici, vyšlo to nedávno, je stále k dispozici. A tady jsem si vybral text, který zní takto. Všichni přemýšlejí o lidstvu a nikdo nemyslí na člověka. Všichni mluví o knihách a nikdo neumí říct poctivé slovo. Všichni volají po zbratření národů a nikdo neumí podat ruku. Všichni budují a nikdo nevidí postavené. Všichni si přejí vzkřísit svět a nikdo nevidí živého. Všichni bojují za práva svých otců a nikdo nevidí syny v otroctví. Všichni horují pro mír a žádný neví, co je to zemřít přirozenou smrtí. Všichni jsou odhodlaní krvácet za lepší lidstvo a žádný neví, co je sám. Všichni mluví o lásce a nikdo již neví, co znamenají slova dobrý den anebo dobrou noc. Všichni pracují na největším díle dějin a žádný neví, co dělá. Všichni kráčejí vpřed k zářící metě budoucnosti a nikdo neví, kudy jde. Všichni jsou ochotni padnout za vlast, za kulturu a slávu svých velikých mrtvých a nikdo neví, co je to obyčejný stud. Situace, kterou jsme tady načrtli, tak se posléze vyhrotila v 50. letech, kdy se vládnoucí třída, vládnoucí moc rozhodla, že bude některé linie v kultuře přímo potlačovat přímo mířenými restrikcemi, a situace nebyla vůbec jednoduchá a v důsledku vedla k tomu, že někteří literáti skončili buď v úplné izolaci a byli vlastně jako oddělení od všech ostatních,
Na jejich účet se psaly nenávistné články, jejich poetiky se nazývaly různými tajgovštinami a tak dále, to vše po vzoru kritiky Sovětského svazu. No a poté taky došlo i k různým zatčením a k různým velkým politickým procesům, během nichž byli někteří literáti a umělci zavíráni do vězení. Jedním takovým proudem, který byl vlastně nejpostiženější, tak byli spirituální básníci, kteří se ještě za první republiky, to znamená před druhou světovou válkou, tak se orientovali čistě k duchovní poezii. Bohužel poté na začátku druhé, nebo před začátkem druhé světové války a na začátku druhé světové války se mnohdy zapletli s nacistickou, fašistickou ideologií, tudíž potom nebylo vůbec těžké na ně ukázat prstem a předhodit je vlastně národu a na jejich příkladě sjednávat určitou takovou ideologickou spravedlnost. Tak se stalo, že ve vězení se ocitl například katolický básník Jan Zahradníček, poté básníci Josef Palivec, nebo Zdeněk Rotrekl a řada dalších. Ale nebyli to pouze tihleti spirituální katoličtí básníci, ale stejně tak to byli i intelektuálové spojení s levicí, s avantgardou a taky s komunismem. Například bychom mohli uvést jméno Záviše Kalandry, který před druhou světovou válkou byl jedním z teoretiků avantgardního hnutí, zabýval se mnoha různými obory a po druhé světové válce byl v procesu s Miladou Horákovou a s jinými odsouzen do vězení a posléze popraven. Na tuto situaci velmi vyostřenou ve společnosti samozřejmě nebylo jednoduché reagovat. Vůbec to v průběhu 50. let nevypadalo, že by došlo k nějakému uvolnění. Naopak, s přibývajícími lety, tak jak se blížila smrt Stalina a posléze dalších těch komunistických kulturträgerů a vůdců, tak se celá problematika ještě zhoršovala a v průběhu 50. let vlastně tímto byla kulturní scéna téměř úplně umrtvena. Muselo uběhnout dlouhých 10 let do 60. let, ale poté taky ještě další desítky let až do období po roce 89, kdy se vůbec český čtenář ke spisům těchto umělců mohl dostávat. Můžeme si to představit tak, že zatímco dnes jdeme do knihkupectví a můžeme si koupit texty téměř všech autorů, o které máme zájem, tak tehdejší čtenář takovýhle luxus neměl a aby se dostal k určitým textům, musel se stýkat s lidmi, kteří měli tu odvahu doma přechovávat texty zakázaných autorů a tyto texty se také takto šířily mezi lidmi. Žil se pro tento způsob distribuce textů se vžil název samizdat. Většina těch samizdatových textů poté vycházela až po roce 1989. To je tak zhruba k 50. letům vše. Myslím si, že je důležité, pokud si máte něco zapamatovat z 50. let, tak je to především to, že tady byla ta neoficiální kulturní část a ta oficiální a že mezi ní bylo velké napětí, že jednotliví umělci se dost často osočovali, v někdy si třeba i pomáhali a to byly výjimečné případy. A že v těchto dvou liniích vlastně poté vývoj pokračoval dál přes 60. léta, přes dobu normalizace až k tomu listopadu 1989. Děkuji vám za pozornost a těším se na další díl.